Ahojky, moc vás vítám u nového videa. Ráda bych vám ukázala nějaký plišáky, které vznikly v mém novém studiu a které si budete moct ode mě koupit. Ať už když mi napíšete do Messengeru, nebo stačí zajet na nějaký trh, kde budu, kde si to můžete koupit. Některé vám ukážu tady ve videu. Jako tady toho vězně, ten je úplně úžasný. Ráda dávám svým plišákům názvy. Tady je šedivec s takovýmhle srdíčkem. Toto je z takové heboučké vlny. Splývá s kobercem plišovým. A toto je z takové režné vlny. A tady moje nádherný knedlíčky. Jsou to kynutý knedlíčky, takhle s očičkama na klíče. Když jedu na trhy, tak to je prakticky moje nejprodávanější zboží, protože se to všem líbí, takový kynutý knedlíček, který má nosánek. Pak tady takové srdíčko, buď jako polštářek do auta, nebo prostě dekorace. A poslední, tady taková včelička a zbytek nějakých výrobků, které jsem fotila venku nebo tady ve studiu, který nenatáčím, protože to natáčení je zdlouhavý a to focení mě baví víc, i když to taky není žádná dokonalost, ale každý má být sám sebou a nafotit si to, jak to cítí. Takže budu ráda, když se podíváte, něco pěkného si vyberete. A budu ráda, když mi napíšete do Messengeru, co jste si pěkného vybrali. A možná i vy budete budoucí majitelka tady téhle krásné včeličky. A ještě chci jednu věc, že bych tady chtěla udělat soutěž. Když budu mít o 100 odběratelů víc, než mám teď, tak bych chtěla udělat na to soutěž. A můžete si zahrát o nějaký pěkný dáreček, třeba takovýhle plišáka, klíčenku, co si sami vyberete. Tak přeju pěkný den a budu ráda, když se podíváte. Teď ještě vám tady natočím, strašně jsem si oblíbila tady tyhle čelenky na podzim, které jsou skvělý, neprofouknou a jsou teploučky, jsou z akrylu. Takhle vypadají krásně a mám je v několika barvách. Takže takhle modrou. Bětuška se musí zrovna projít, což je super, takhle červenou a takhle ještě takovouhle modrou. Potom tady mám čepice. Tahle čepice je taková karnevalová, takovýho sobíka. Pak tady mám tuhle čepici. Ta je taky boží. Nejvíce mi líbí tyhle vzorované čepice. Ty jsou skvělý, krásně vypadají. Pak tady mám ještě jednu, ta vypadá takhle hezky, takhle se ohne, krásně vypadá. Pak tu mám ještě jednu vzorovanou, ta vypadá takhle, takový dortíček s třešinkou na dortě. No a pak tady mám takový set, kdy máte čepici a šálu. Takže i o to si můžete psát, zeptat se na cenu, já vám ráda odpovím a můžete si ode mě koupit na zimu úplně ideální. Ještě ji mám v černé barvě. Tak já doufám, že vás video bavilo, že něco málo jste pochytili z mých výrobků. Když se vám opravdu něco bude líbit, tak budu ráda za komentáře, za lajky, za sdílení, za odběry, aby jsme do konce roku dali těch 1000 odběratelů a moc ráda, teda bych se chtěla omluvit za kousíček videa,
kde Bětuška štěkala, protože zrovna přiletěl náš soused, který je takový hyperaktivní. Vždycky, když jednou za čas přijde k mamince, tak honem něco u maminky vyřídit, a tak se omlouvám.